Aha, no tak ale distančka to bylo asi těžký, že jo? No to je pořád. Mm. Na druhou stranu vy tady na Primě děláte asi dva pořady, ne? Mm. Jak se staví sen nebo co? Ano. A jak se staví sen? No jako je to čím dál těžší. Jo, proč? Protože doba je krutá teďkon. No v jakém ohledu? V tom ohledu, že samozřejmě ten pořad může fungovat jenom, když má je za sebou jako regiment firem a podporovatelů a jo. těch, který jako do toho jdou, přesto, že se třeba v téhle době no, jim tolik pravda. Nedaří. Jo. Takže jako za to jim teda patří velký klobouk dolů, že jako stále to s náma jako dávají. A pak děláte ještě jeden pořad. Showtime. A potom neuvažujete, že byste taky jako maminka? Já jsem si jednou zkusila nějakou moderaci, asi 3 nebo 4 roky zpátky a vůbec. Ne? Vůbec, to bylo hrozný, to byla strašná tréma pro mě. Jako já jsem 3-4 roky zpátky, mi bylo 12, nebo kolik mi bylo. No to se nemoderuje ještě tolik. Tak to ještě jako tak nejde. Spíš dělá Mikuláš v té době. Tak to jsem si tak jako zkusila. No, to jsem si tak jako zkusila a nevidím se v tom určitě. Nejsem tak výřečná, jako mám. A jak se vám prolínají takový ty, že jo, tak vlastně obě máte k sobě blízko i v tom světě modelingu a tak dále. No ale ta doba to změnila, že to je úplně jiný prostředky a způsoby a jsou dneska ty sociální sítě a instáče a tak dále, to tenkrát nebylo, že jo, před válkou. Za mě před válkou to vůbec nebylo. No, a, tak jak, a pozor, za mě nebyl ani internet. Fakt ne, jo. Já už jsem se do něj narodil. Ne. Jo. To není pravda. Já jsem odklik hned narozen. No, jasně. Ale já si pamatuju, když jsem byla na MIS, tak to byl takový ten internet, ještě pár let po, jako když jsem byla na MIS, tak to vůbec. No to ještě pár let, to byl takový ten internet, když člověk chtěl by chvilku na internetu, tak se k vám domů nikdo nedovolal. Jo, že zalehnul pevnou linku. Takový to. Ano, to je pravda. Ten konec a sociální sítě vůbec jako nebyly. A tak jak se vám to prolíná, jako nemáte s tím problém vzájemně, jakože teda Natálie to určitě používá, že jo? No jako musela jsem se tomu přizpůsobit i já vlastně, jo. Jsem zažila ty dvě doby, takže myslím, že už to tak patří k takový jako povinný rodičovský výchově dneska. No. S těma dětma o tom hodně mluvit, co se tam na těch sítích může stát a hlavně je upozornit na to, protože oni tam vstoupí ve 13 letech no. A jako upozornit je na to, že cokoliv tam dají, cokoliv na ten internet, tak tam bude celý život. Navždy, no. Navždy. A oni si to v tom věku, mám pocit, že nejsou určitě schopni si to tak jako úplně no představit. Říká, vyplave to ve chvíli, kdy se vám to bude v životě nejméně hodit. No. Takže tohle jim jako neustále opakuju a snažím se. No, já se tam vrátím. Ne, tak jako samozřejmě jsou někdy jako poznámky, že jsem na to moc nebo takhle, ale já to spíš jako používám pro komunikaci s kamarádama, se kterýma se momentálně nemůžu moc vídat, že jo. No. Takže to mám tak to jako komunikativní jako zdroj. No já vím, a teďko to bylo obzvlášť jaksi důležitý, protože jiná možnost nebyla. A myslím si, že já teda dneska, kdybych jako byl v její věku, abych to taky dělal, ale já bych se hned vyfotil v trenkách jenom na Instač. A přihlásil co, bych jako, se. Co byste si od toho sliboval, od té fotky v trenkách? No hodně odběratelů. Jo? A myslíte, že by to klaplo? No, já bych se pak přihlásil do takové té sítě, jak se hlásí jenom ženský. Víte co, jak se tam nabídnete a oni sami volají, teda volají, kontaktujou. A co to je za síť? Nevím, jak se to jmenuje, to mám jeden napsaný, ale teď to nevím, jak to. No, že to tam neznám. Nemusíte jako prudit, ahoj Jaru, no, tam se dáte a oni sami se ozvou. Jaká seznamka jako? No, seznamka taková, no a to bych tak zkombinoval, no a pak bych doma čekal, no bych to probíral, no. No, já myslím, že oni se ale tak podobně seznamujou. No, dneska to je normální, ne? No, tak jako asi ne úplně jako fotku s trenkama, ale jo, jinak to funguje. Ne, tak já bych to udělal jako takový forek. Jako. Jo. Abych se tam dal v plný palbě. Ale, no ne, tak proč by to tak nefungovalo, když ta možnost je? Když se ty lidi vidějí, můžou si něco sdělit, z toho nabídou nějakého dojmu. Teda všichni vypadají na těch fotkách většinou líp, než pak v civilu. Všimla jste si? Já to mám třeba jako naopak, jakože s lidma, se kterýma jsem se třeba poznala přes sociální sítě, tak mi byly mnohem víc jako sympatičtější i jako hezčí na pohled v reálu, než na fotkách. Jo, takže u mě měla teda kliku? Bylo. No. To jsem měla, no. A nemáte rozašený nějak monitor doma? je to možný, no. Ale zatím mám taky zkušenosti, no.
Jo. Ale jako já se hlavně moc jako s lidma přes internet jako nepoznávám, já to moc takhle jako nedělám, ale když no tak, už... No to jste ještě mladá, no. Mám trošku. Čas, ale když už, tak to bylo jako zatím dobré. Takhle máte čas, kolik myslíte, že máte času asi? No tak jako, myslím si, že není nějak potřeba nikam jako v tomhle s tom spěchat a že se dají lidi jako poznat a potkat jiným způsobem, ale samozřejmě pokud už se to takhle stane a je to dobrý, tak je to cesta tak no, jako tak. Jo. Proč ne? No nevím, pro nás, jako mně přijde, že pro rodiče je to teda docela jako strašák. Mm. Mě, já jsem z toho taková chvilkama, dobrý to mám, co? Doma, jak mě a vy se tomu věnujete dost, ne? Jako tomu, co je trendy, nebo? Ne, těm sociálním sítím. Jo, takhle. No, dejme tomu, možná asi, v rámci možností ano. V rámci možností ano, dobře, no a to je kolik hodin asi? Jo, hodině. Denně, no. No tak ono teď není co dělat tak trošku, no, jo? No není, teď jak, je to, jak, si, jak jsme teď... furt doma, tak je to takový, že to hrozně svádí, takže třeba typu denně průměrně, tak třeba 4,5 hoďky, tak jako dost, no. Ale... No tak teď bude hezký počasí, tak to bude už jenom 4, ne? Asi jo, no. No a co vy, kolik vy tomu dáte hodin? No tak já samozřejmě podle toho, kolik mám práce, tak když no. jako mám práce... No tak to... pak si jdete ještě pošmejdit po jiných, ne se podívat. Jako, jak jsou šťastný jiný, ne? Zas to tolik nemám úplně. Ne. Já to mám většinou tak spojený s nějakou prací nebo že jo, s nějakou jako takovouhle komunikací s tím, prostě s tím biznesem no. spojený. A ono se to má taky trošku tak nechat, ne? Bo jste takový proorganizovaný dost, ne? Hmm. To je takový, jakože, jako, když na to přijde řeč, tak teoretizujem. Jo. Ale je nám jasný, že jestli to půjde svojí cestou, tak jako se vším. No. No a tak teďko to možná vypadá nadějně, že se to trošku už snad jako povolí a že budeme taky očkovaný. Tak no to jsem zvědavá na to. Jak. Vy budete moc zpívat. No to, na to se těším a vůbec na všechno. Na všechno. Jako na prostě ten živý potlesk, to, když sem člověk přijde po té době, to je prostě úplně, člověk má opravdu jako husí kůži, protože ten kontakt je nenahraditelný. No to je nenahraditelný. No to je. A ten domov, o kterém jste mluvil na začátku, jak máme ty domovy v těch kapsách, no. tak... Domov mobilu. To se prostě, to já myslím, že to je nenahraditelný, jako, že se to nedá srovnat s tím. No to ono se to nedá srovnat, ale je to takové vysvětlení toho, proč ty dva lidi, když jsou spolu, oba koukají do mobilu. Protože když jsou si fyzicky blízký, tak se cítí opuštěný sociálně, emocionálně, tak to není případ vaší vzorné rodiny, ale... Když se sejdete, tak se chvíli objímáte, ne? Cože se? Chvíli objímáte. No to ne, úplně, jako... Jako rodina. Jako rodina? No. Jako když se zdravíme? No, když se sejdete. No. Jako rodina. Ano. Ahoj tati, ahoj mami. No. Se objímáte chvíli. To nevím úplně. No jako jo. Dáme si pusu. No, jako pozdravíme se. Jako... No ne, já to dávám jako příklad toho, že vy jste ty, co mají rádi ten kontakt a vy teď se ptáte, na co se to ptám, jako kdybyste to v životě neviděla. jako jestli se objímáme. No, ne, jako já jako jsem ahoj, mami. No to jo, ahoj, tak normálně se zdravíme. Jako ono. Ahoj, tati. No. No. To jako každopád. A vy jak objímáme, to jsme asi nedělali ještě. Tak... ne, to, já myslím, že to má jako význam, že se jako nějak... Že, jako mám, že se jako všichni objímáme dlouze. No takhle, ne, tak to byste byli narušeni no. už jako doma potom. No, přesně. No, jsem tak jako pobyla. Jo, až jste si pustili nějakou meditační hudbu. Ano, přesně, přesně. Tak si jako pobyli spolu. Trošku, jo, no já jsem taky tak pochopila, jako, že v dlouze všichni, celá rodina. No to ne. Seance. Seance. Ale tak vy jste taková vzorová rodina ze všeho, co teda tady paní Iva říká, tak působíte jako taková šťastná, konzolidovaná rodina, kterých dneska moc není, že jo? No to já vůbec nevím, jak působíme. No ne, tak jsme jako normální rodina, která no, má normální starosti. Co vy říkáte, že to tak jako všechno dobře klape? Jo, všechno to, ano. Všechno to klape, tak hlavně, že jsme zdraví. No tak to říkají starší lidi, ale... Ne, no tak to platí. To klidně můžu říct taky. Ne, ale tak v dnešní době to má trošku jinou váhu. Jinou váhu, přesně. Ale to, ne, ale tak jsem z toho tak vyrozuměl, že máte takový jaksi spokojený rodinný život, což je docela vzácný dneska, nebo nebývá to takový, když někdo jako vypracoval jako modelka v televizi a tak dále, tak je to... Možná je to tím, že nejste v té Praze. Jo. No? No tak vy, když tady doděláte večer práci, no to tak jedete tam, ne? No jedu domů, no. No, za Litoměřice. Ano. No a tady už jste nějakou dobu, ne? Před tak začátkem. To, tak
zadělají se buchty, pak se vrhnete na to kuře, to je hned Einzweig, pak no, naplníte ty... No, není Einzweig, hele. No a ono je ještě vykoštěný, tam není ani kůstka, tam jsou jenom ty nožičky. Jakože jste ho vykostil? A od hlavy, no. Takhle přes hlavičku, tam takhle strčíte tu ruku, pěkně oddělíte. Vás, jdeme se na to podívat? Ne, ne, takhle, já bych to udělal takhle. No tak můžeme se na to podívat tady. Vysvětlete mi, jak vykostit. Já kuře nemůžu vykostit ani když ho jim. Tak jsem, mám plný pracky kostí, proto si ho nikdy nedávám, protože nemám náladu no, se s tím. A to mě taky právě nebaví, proto no. To vykošťu. Takže od krku tam takhle strčíte ruku. Dovnitř? Ano, přetáhnete tu kůži a pak vykostíte to kuře, ty kosti dáte do vývaru, tady do té omáčky a pak to zase naplníte a... A to je k neuvěření. A jak to je vevnitř takový celý upravený? Ježišmarja. Taky když... A vy dobře tak, řežete tak jako... No, já mám ostrý nůž. A taky když to řežete, taky máte plně plnou pusu slin. Jako... Já mám hodně a polikám, co tady stojím, tak polikám. Já to mám... Já to odvádím všechno dolů, ale... Ne, ale vy jak tak říznete? Já vždycky řežu, teď ono to nejde. Měním ty nože, že to je nožem, pak se ukáže, že nožem to není. A když to rozřízne, tak se mi to rozsype různě. No to právě, že to musí být ostrý nůž. A ono, když bych to kuře vysušil, tak ono by se to právě takhle sypalo. Hele, kde jste se na tu pinzetu? No tak zdravotnický potřeby. Tohle? No tak je to levnější než ty kuchařský, že jo? Splní to úplně stejnou tu funkci. Opravdu, jo. Vlastně. Teď tam dáme trošku ty hříbkový omáčky. Vy se v tom úplně vyžíváte. V něčem, co já s tím mám hrozný problém, protože mně to vždycky přijde, že se strašně nadřu a pak to vypadá katastrofálně. No ono se říká, že potom je to za 2 minuty v břichu a pak to taky, no. Potom za 5 úplně jinde, za 5 hodin, no. No. Ne, ale tak... Tak, a teď jdem na ty buchty. Oni jsou úplně nasáklí, ale je tam jenom kostička másla, to je úplně... A takhle, fitness. A vy když to taky děláte, tak si to pak taky sníte někdy? No jak kdy, no. Většinou vím, co tam dávám, tak to radši dávám někomu jinému. Tak, a teď vidíte, jak to teče, jak to úplně nasákne. To kdybyste viděli, jak já bych rozříz tu buchtu. Je. My jsme tady měli všude posále, hele. Tak, ještě dám jednu. Viděli jste to, dámy? No, tak nějak tak, jako. No, ne, co tomu říkáte, jako? Tak. Já jsem vegetarián. Já taky. Vy jste vegetarián. Já jsem Já ti vidím, Honzo, jak z toho máš jako úplně radost, jak to nandaváš, ale já... Prostě... Ale mám tady lilek. Já si dám lilek, ano. No, ale on je pečený v tom kuřetě, tak takže... Tak to si nedá. A proč ne? Co se vám stalo? Jako... Obě dvě jsou vegetariánky. Ne, Natálka jí maso. Tak prosím. Děkuju moc. No ne, a proč si nedáte lilek s něčím? Nebo a proč nejíte? Protože to je vymáchaný, to lilek je vymáchaný v tom kuřetě. No není to vymáchaný, ono se to do toho teče. Vypečený, no. Vypečený, ano. Ježišmarja. No tak bychom šli na jinou cenu. Jsme se domluvili nějak. Dobrý personál, no a pak už jenom se na ty lidi smát a dobře vařit. No dobře, ale tak takový důležitý, jako tam je sál, vy tam nejste, vy jste v kuchyni někde, nebo... Pravda, já s každým hostem, když můžu, tak promluvím. No promluvíte, ale zmizíte si tam dohlížet na personál a tak dále. No, ale tak třeba vy říkáte někde, že je důležitý, aby to tam vonělo, když se přijde. No tak jasně, když si čuchněte. Takhle to přeci má vonět. Poctivý to voní nádherně. No, tak to schválně ochutnejte. To voní nádherně. No dobře, já tady mám keca, tak já tady nemůžu sedět a že jíst. Tak, jako. Tak se to vystřihne, no. To je pravda. Natálka čeká, až začnete. Já nechtěla aby... jako začít první, říkám, abych ti nevypadala jako... Ne, já nechci první. Natálko, klidně jeste. Takže to napadlo mě. To vás napadlo, takže to jdete vyzkoušet. Přesně, pak to ochutná. Uděláte jednu buchtu. No, musíte jich udělat minimálně 10, že? 10, tak uděláte 10 buchet. A pak je všechny sníte. A vy je fakt sníte? No. No, nesním samozřejmě, ale aspoň 3, jo. Dáte si, no a když vám chutnají, tak je to znamená. Tak to můžu dát hostům, že jo? No a vy tomu věříte, že ta, když vám to chutná, že to bude hostům chutnat, to jste si vyzkoušel. No tak jasně, že jo, já třeba nemůžu vařit něco, co nejím nebo nemám rád. Protože bych to těm hostům nemohl nabídnout. To chápu, no. Takže no. Když to chutná to, mě, proč tak Iva nemůže doufám. Mít restauraci, protože by tam dávala jenom obilí nebo co. Já jsem taky byl vegetarián. Vy jste taky si byl vegetarián? Mhm. Jo, no, pak byl z toho nemocný, jak toho nechal. 7 dní. 7 dní? Cože? 7 dní. 7 dní. Tak jsem byl takový nevrlej. Pořádně se mi, úplně se mi jako zamračil svět. No ne, tak ale...
proti gustu žádný, on je to taky móda, jo. Jak dlouho jste vegetarián? Jak dlouho? Skoro 20 let. Skoro 20 let, jo. Takže on malička. Ty jsi hodnej. Natálie taky je vegetarián? Ne, není, není. Mm-mm. Já jako nenutím svoje děti, aby byly vegetariáni. No a to je každýho... ještě větší móda je vegan. No, a jim tohle? Jako jo. Móda. Je to, no ne, je to, je to módní, jako je pravda, ne, ale jako když... Vegána, děkána, kakána, nevím co všechno. No, já to nejím a vypadá to najednou, člověk má pocit, že je prase, že jí normální jídla, že jo, oni dělají, tohle nemůžu. A takový výraz, že dělají, ježišmarja, tam je něco masitýho. No, jako kdyby jsme byli zločinci nebo co, ale já se nenechám odradit, by asi taky ne. Já taky ne, ale uznávám. Respektuju to, že někdo prostě nejí maso. No to taky respektuju, myslím si svoje, respektuju to, no. No. Přesně, a my máme to samý vlastně, jo? Že jako by jsme měli respektovat, ať si každý jí, co chce. Jo. A vy? Jako doma? Jako doma? Domů? No. Jako domů, že by... No, v Litoměřicích ne, ale... I v nepojede půdne do Litoměřic vařit, jo? Ale... Myslím na slavnost třeba, nebo na nějakou akci, nebo když člověk má hosty, jo? Hmm? A vy řeknete, co uděláte, nebo oni můžou do toho mluvit trošku? No naštěstí je dobrý to, že už mi ty lidi věří, takže oni to většinou nechají na mě. No, jenom řeknou, co třeba mají rádi, nebo co nejedí, nebo na co by to mělo být zaměřený. Jo, no. Kdo třeba má rád krevety nebo humry, tak se to udělá na to. Já mám rád krevety, humry. No, mám rád všechno, tak. Proto taky jsem tlustý, že jo? No, proč ne? No. Určitě, jo. Ale prosím vás, vy když takhle... Děláte třeba, tak vy máte velkou tu restauraci, když běží přece. No jasně, obří restaurace. 70, 50, nevím kolik, ty sály, že jo? No, má to 100, 100 dole, 70 nahoře a zahrada takových 110. 120. No tak divadlo, ale pořádný divadlo. No ono taky občas tam je divadlo. Jo, no a to je zahrada, jeden sál, ještě patro nebo ano. Co? A pak je tam ještě malinká ta restaurace, který má jenom 12 míst a tam se vaří přímo. Tam děláte tohle toho šéfa, co vaří přímo pro těch 12, ano. Jo. To je jako, tam to se platí. Je spíš taková jako hračička. No ale platíš se víc, no, že tam. Samozřejmě, no, menší porce, dražší, no, tak jak to má být? Jak to má být, no. No dobře, a když si dám to samé jídlo tam opuštěné na zahradě. No. A. Nebo v tomhle kamrlíku s váma. No. Tak jak to cenově skočí? A sakrble. No, dejme tomu, že byste mi dělal zelňačku. No, tak několikanásobně. Protože my třeba, když děláme zabijačku, no. Z vepřovýho teda, tak... To jste řekl tý pravý, když se úplně udělalo špatně. Tak já to říkám... Si minerálku, ať to spláchnete tu hrůzu. Jste jí to řekl a jí se úplně zatáhli oči. Tohle pro Natálii. A takže když přijdete do těch dveří, že jo, tak doprava je ta malá restaurace, ta jako trošku, no. A doleva normální. No. A právě, že když je ta zabíjačka, tak vlevo seděla s majoránkou, ta jitrnice, a napravo seděla s bílejma a s černýma lanýžema. Tak to je samozřejmě, že to musí být trošku... No to vy. A já třeba toho lanýže vůbec nemám rád. Jak to? No je to snobárna taková. No, ne. To drahý, takový divně hořký v hubě nakonec. Tak to jste to je špatně, že to nemůže být ne, hořký. Ne, všichni je tam lanýž a pak ty taky lanýži. A odkud jsou a z Alpa lezli tam včera a takový ty popisy. My je sbíráme ráno polozmrzlé. Já taky mám rád, když to má moc příběhu. No já taky jenom ne. Prostě poctivě uvařený jídlo. No dobře, ale tak dám si zelňačku u vás na zahradě, kolik to bude, 68 nebo kolik to bude? No tak, že jste to vy, tak možná i třeba 65. Co zapěr, dejme tomu. No. A když by byla zelňačka napravo, teda v té malé restauraci, tak by předtím byla... Jo, že bychom se potkali, pozdravili, představili se, no, udělali si fotku, selfiečko předtím... před zelňačkou. Ale ona by ta zelňačka by vypadala úplně jinak. Jo. To si musíme říct za prvý. Já myslím, ne, že... Ne, to jo. Není jako stejný, že by tam bylo stejné jídlo a tam stejné. Já myslím, jídlo. Že se platí za to, že jste u toho. Ne. To ne. Je absolutně jiný. Tam se vaří česká kuchyně a tam se vaří mezinárodní, nebo prostě trošku jako vychází to z české kuchyně, ale můžete tam dát k tomu třeba šampaňskou omáčku, jo, nebo právě no tak počkejte, tak já si tam nemůžu dát zelňačku, protože ne. Tam to bude nějaká jiná zelňačka, no, vlastně, mezinárodní, vlastně. To nebude zelňačka. No teď taky jsem neříkal, že tam dostanete zelňačku, ale. No dobře, a co tam teda dostanu v tom salonku s váma, například? No tak právě tam byste dostal tady tu buchtu. Tohle to? Buchtu, která kolik stojí ta buchta jedna tam s váma? Tam, to je meníčko. Tam nemůžete si dát jako jeden chod. No, a kdybych si chtěl vzít domů 3-4 buchty na cestu, Honza?
Tak je dostanete asi zadarmo. Jo, to už pak jako... No tak potom už nějaký prezentíček do kabelky. No, to je drobno. Po té platbě ani nebudu vědět, kolik je těch buchet a půjdu. Ale dá se platit kartou u vás? No, lepší je cash, ale samozřejmě dá. Já jsem si všiml, že v hospodách to není tak oblíbený někdy. No, ale tak... všichni říkají, že mají blbej signál nebo co, ale... Jsme to zkoušeli, že jsme ji schovali, ten platební terminál. Jo, až... Já to beru, že mají špatný signál od policie. No. S tím. No, a když to běželo, no teď je to blbý, že jo, protože teď budete odvídat. No ježíš, díky bohu. Tak dělalo se mám objednat dopředu. No je pravda, že od rána do večera mi teď zvoní telefony a pořád se někdo objednává něco, teď začne šílet, je to super. To je ale krásný, že vás tak chtějí, ne? No, já jsem úplně nadšený, ani nevím proč. No, protože jste výborný kuchař, já vám to můžu potvrdit. Vynikající kuchař. No, a to je potom nádhera. Jak si alkoholici schovávají takhle? Vždycky po domově. Na té štrece, že jo? No, tady má vodečku, tamhle má něco, tak já mám tady uhráček, tady malý vídeňský páreček a tady malou okurčičku. Ale krásná štreka. Krásná štreka. No. Takzvaně punčochářovo kolečko. Tak to je jasný, no. No, ale je tam něco přece psychického, že to člověk si občas musí tak dát, ne? No jasně, že jo. Jako vy musíte mít, já třeba hrozně mám rád, když právě jdu tou restaurací a teď tam vidím ty usměvavý lidi. No. A teď ono tam jenom můžu a teď zavřu oči a jenom oni tam jako mlátí. Takhle, no. A teď sklenice a půl litry a teď to tam hručí. No, to je nejkrásnější zvuk. Je. A oni jsou šťastní, ty lidi, v tu chvíli určitě. No jasně. A já mám už dneska to, že když začne někdo říkat zdraví, tak si představuju takový mrtvolný jídla, samý vločky a bezlepkový a takový, vybrat tak granule pro psa všechno takový. A všichni říkají, to má plno Dčka, plno Cčka, plno Bčka. A mě to je úplně jedno, co tam má za vitamíny. Já chci žrádlo, ne vitamíny. Až budu chtít vitamíny, tak si nasypu vitamíny. Ale... jednou za čas přece to je taková... No jasně. Jako atrakce. A teď oni všichni říkají, česká kuchyně, to je takový jako těžký a pak potom se musím jít natáhnout. A, no to já musím to... někdy, no. Ale není to proto, že by byla těžká, že s ní chci pobejt chvíli. To ne. Ona vaří, ale tak je to herečka, není to kuchařka. Jasně. A nevaří zas každý den třeba nebo tak, ale ona jako má, ona miluje jídlo taky. Jo. Má velmi kladný vztah k jídlu. Jí, když něco hodně chutná, tak jí to dojme. Mě taky. Vy to máte taky tohle? Já jsem dojatej vždy. Já jsem poprvé myslel, že jsem jí dojal já svýma řečma, ona brečla nad kvalitou jídla, jak je dobrý. A vy taky máte to, že vás to dojme? No jasně. A vaše paní je taky fajnšmekr takhle? Jo, ta to taky miluje. Jo. Čili vy si takhle večer jako porozumíte. No jasně, že jo. A my právě, když jedeme na dovolenou, tak nevybíráme, tak jestli je tam písečná pláž, nebo jestli je tam slanější moře. No tyhle kraviny, no. Blbost. Takže my vybíráme, do jaký restaurace, do jakého tržiště, do jakého fast foodu, do jaký restaurace my se budeme najíst. Takovej gastrosexík. No jasně. Tomu rozumím. Takže to je normálně papír. Jasně, 12.30, to jsme měli být tady. Tady budou sardinky, jasně, 15.15. Ústřice. No, teď jo. No a večer nějaká hezká šestichodovečka, že jo? Šestichodovečka, malinkovínka na to, aby se spalo, ne? No tak jasně. No a pak si dám 12 hodin spánku, než se to tělo vůbec vrátí zpátky. Ale... Počká, to je vrcholový sport? Je. Jako když se jezdí po těch restauracích, vy si myslíte, že to je jako jednoduchý, ale sníst na oběd šestichodovku a na večeři šestichodovku. No vím, tak to musíte být trénované a být na to připravené. No, ale dneska to není jenom tak. No ale ty zdravotní trendy takový, jdou proti tomu jako... Proč? No některým lidem to tak znechucuje, že to je všechno, že vůbec jíst je nezdravý v podstatě. Všichni si měří kroky a nechtějí jíst, protože to je nezdravý, že jo. Tak musíte se k tomu hejbat, že jo. No, že bychom odevřeli takovou školu, tučně ke štěstí, nebo já nevím, jak to nazvat. A viděl jste nikdy člověka, který miluje jídlo, takhle když ho má před sebou, že by se mračil? Ne, to máte pravdu, svatou. A já po jídle jsem úplně jiný člověk. Ne,
než hladovej. Máte to taky? Já jako hladovej se mě strašně mění povahový vlastně. No a já jsem úplně nervózní. Já jsem až zločinný jako. A pak už jsem uražený, takže na otázku, jestli mám hlad, říkám, že ne. Už jsem tak uražený, že nebudu říkat, že jo. A já mám nejhorší, když jdu hladovej nakupovat. No to taky to tak máte. Tři chleby a tohle. To znám. A já si to přinesu domů. No, to znám. Teď já z toho auta to vynosím a teď vlastně zjišťuju, že na to ani nemám chuť. No ano, to se člověk překoupí. No jasně. To mám já taky. To vypadá, že jsem koupil skladiště nějaký. Všechno a po třech kusech pro rezervy do rezervy. A když dojím zase, tak mám obráceně. Já mám pocit, že jsem jet naposled. Že už v životě jíst nebudu. No. Jako, když někdo řekne nákup po jídle, tak já nevím proč. No jasně. Na co? Si nic nekoupím. Nic. Nic. A nechceš aspoň, říkám, ne, já nechci nic, já nechci jídlo ani vidět. No. To mám minimálně hodinu. No, já jsem chtěl říct 50 minut. Ale hladovej do obchodu je zkáza. To je hrozný. To je fakt, úplně všechno se koupí. No a vy se ten jazyk chcete naučit do jaký jaksi kvality nebo podle úrovně? Podle toho, třeba románský jazyky jako italština a tak, tak to chci mít vážně C-čkový. C-čkový? Teďka se připravuju na C-jedničku. C-jedničku, jo? Mm. A bohužel nevím, co to vůbec znamená. Jo. Ono to je od A1 do C2. Od A1 do C2. A A1 je taková... A C2 je, že umím anglicky hello, nebo? Ne, C2 je jakože ten nejvyšší level. Jo, C2 je nejvyšší. No. A myslel, že Ačko je. No to jsem si taky myslela, když jsem to prvně jako viděla, ale pak jsem zjistila, že to je naopak. Tak trošku. Čili vy C1 chcete dělat francouzštinu, italštinu? To taky, no a třeba indonéštinu to chci jen tak jako... A2, B1. Stačí A2, B1. No, abych se domluvila nějak, ale je to jako podle toho. Pak tam jsou ještě k tomu takový tři stupně, třeba pokud bych se chtěla bavit s prezidentem, což nechci, ale tak bych používala... Jako úplně, z korejsky? Tak bych používala jiný stupeň toho respektu. A to je zase úplně jiný jazyk, úplně jiný. No to je jasný. Tak to je, jako máme vykání, tak oni to mají ještě odlišenější jako? Jo, oni mají panmal, chondenmal a pak mají tu formu se simnida. A ta simnida to je nejformálnější a pak to s jo, to je vlastně úplně to sloveso plus se přidá jo a to je normální formální řeč. A pokud třeba s rodinou nebo s nejbližšíma kamarádama, tak se to bez toho jo používá. Bez jo.